Zdravím vás, přátelé, dnes z Placky. Dnes jsem zjistil, že naše země je placatá, protože to spousta lidí tvrdí, a sám jsem zjistil, podívejte, země je placatá. Tady je kamarádka, řekněme to, země je placatá. Nikdo nám nedokázal, že je zakřivená kulata. Ano, nikdo nám to nedokázal, takže my se přikláníme k této teorii a budeme příští týden si bereme chlebníky a vyrážíme na kraj země. Na Antarktidu, ke kraji země, kam nás nebudou chtít pustit. Takže to bych si vzala kožich, Pavle, potřebuji norkový kožich. Ano, kdo budete chtít s náma, tak norkový kožichy. Vemte si do baťušku rukavice. Kdo má spřežení psí, tak si vemte Yorkshireáka aspoň, nebo prostě vemte si nějaký psí spřežení, sáňky, sněhule, že jo? Pavel bude Amundsen. A mražený jídlo sebou, nebo můžete si čerství a bude mražený potom, protože vyrazíme ke kraji. Ale vezmeme to přes Jižní Ameriku, protože jsme koukali na plackozemě, ta Jižní Amerika je nejblíž tomu okraji, takže tam by to mohlo být, i když je tam led, tak by tam mohlo být trošku teplo. Takže jdu hledat letenky do Panamy. Ano, takže s Panamy už pojedeme asi busem a pak už pěšky. Takže cepíny, vemte si... Lana. Vačky, ano, lana. Táto odjistit jde po mně, máma. Kompasy si neberte, protože střelky jsou zmanipulovaný z NASA. Jo, takže tyhle ty jsou... Směřujou na BlackRock. Ano, střelky. ty směřují na BlackRock, jak to slyšíte? Tak. Takže to si sebou neberte, kompasy nejsou potřeba, mapy nejsou potřeba. Půjdeme podle slunce, než nám zmizí za horizontem. Vlastně nezmizí za horizontem, než nám zmizí v dáli. To znamená, jak se bude vzdalovat slunce, protože na placce nemizí totiž slunce za horizont, ale mizí v dáli. Takže jak mizí v dáli, tak budeme muset přidávat. Takže doporučuji prostě buď tu elektrokoloběžku, a nebo rychlé nohy, aby jsme mohli to slunce dohonit, aby jsme nám prostě nezmizelo v dáli, jo? Aby jsme pořád věděli. No, když se nám to nepovede na první den, tak přespíme a zase druhý den samozřejmě, až se slunce objeví. Den a noc se střídá na place. Den a noc se střídá, nepravidelně teda, ale my si počkáme na to slunce a pak samozřejmě půjdeme zase za ním, až dojdeme na kraj země. Takže chlebníky, lopatky, cepíny, sněhule, kulichy, psy a dobrou náladu. Mějte se, čau.